Tak jo, přátelé, máme tady hru Outriders. Přátelé, čere, jsem žena nebo muž? Jsem spíš ženská nebo chlapák? Ne, budem ženská. Budem ženská, ježišmarja, tady je. Mně nikdo neřekl, že je tady character creation, teď já tady budu půl hodiny, vole. Tak, new beginning. Ty vole, líbí se mi to už teď, ty vole, na to jsem ještě ani nezačal hrát. Tak jo, dámy a pánové, jsem mezi vámi. Takhle. Jsme hnusný lidi. Já jsem pležatý, já jsem spokojený, brácho. Jsem jedinej hezkej, to jako. No já to teda, já jdu na close prostě, fuck it. OK. Tak ty jsi na close, ty vole. No. Ty ho budeš tank, no. Já budu jenom vzadu. Máme tanka vlastně, ty jo. Jsem jedinej, kdo má sniper pušku, nebo jste to dostali oba? Já ji mám taky, ale tak jako já ji nebudu používat, když jdu na close, že jo. Když teda teďka chytám prostě moc už těch. A tak spíš možná by ses netrefil, ale jasně. Já jsem teda nějak to tady tyhle jako vyklidil, ale takový náročný, no. Hele, není třeba možný, že nabíhají furt dokola, my máme jenom proběhnout. Se spawnujou. No, asi nevím, začal jsem to. Jo, asi. Že jo, ty vole, oni si nějak jako spawnujou furt dokola, jako, že se jim. Proč se to dá vymlátit. Takže jsme normálně sundat. Jo. Jsme normálně sundat. Pohoda. Už ho tady dostřílíme. Já půjdu zadu na to, já půjdu to, do toho tak holduji. Jo, budem volat artillery. Noice. Mám fakt celé jako 4 životy. No, Blake, moc. No, možná někdo si měl vzít toho tanka, no, možná. Pojď, Patriku! Pojď k tačkovi dozadu, pojď. Teda k mamce, já jsem ženská. Tak jo, jsem tady. Au, ochráním tě líp, než hajsetová máma. A to je co říct. Jako, ono jich není málo úplně, ještě on ti ničí ten cover, jakoby, well, shit. Chce, proč jsme nezmáčkli boomer mode, ty vole, na začátku někde? Proč hrajeme těžší obtížnost? Já to zkusím rushnout, jo, dobrý, no. OK. Nepřátelský aim je lehce next level. Ty vole, zdá se mi ta moje klasa docela OP, ty vole. Líbí se mi to, vybral jsem dobře. Aspoň někdo z nás bude OP, ty vole. Jsme oba dva na hovno. World Tier 3, můžeme si dát větší obtížnost, jestli chcete. Wow, let's go, ty jo, hnedka. Málo jsem tady ležel na zemi. Hej, proč Patrik nemá kalhoty? Já to mám schválně, abyste viděli moji velkou přednost. Pěkný lejtka. Já, ty vole, ta sniper rifle dává, vole, damage jak nervka, vole. Tak taky ty vole jsme na zombie planetě, že jo? Ne. Je potřeba zapomenout na problémy a jít něco, já jsem zapomněl ty lyrics. Patrik, ty se zvednul sám Patriku, nebo co bylo? Já jsem se, jo, můžeš se zvednout sám jednou, no. A? Tak víš, já jsem ještě ani jednou neumřel, na rozdíl od vás, tak nevím, no. Tak třeba teda ještě výrazně horší. Máte někdo healy? Ne. Mám jenom ten vamp. Už tě zapálit, jestli chceš, hele. Děkuju, Patriku. Abdul plus. Night. Granáta! Granáten! Pacha, Peťo, asi umřeš. Já jsem chvilku střílel do Petra, protože jak mu zčervenali hápka, jak jsem myslel, že se obrátil proti nám, vole. Zrádce. Já morili. Vybral si temnou stranu. Au. Ty vole, mě šíleně vysírá ten pohyb, jako ty vole. Dělám tady kotrmelce jak v Dark Souls, ale nemůžu se vyhnout. Tady jsou nůžky, jako tady se může chav ostříhat, jako? Nůžky? Wow. Nůžky? Obnou. Počkej, já hraju jedinou ženskou postavu, nemůžem dělat nůžky. Jo takhle, já můžu se nechat přešít? Můžeš ne... No jo. Ne, nemůžu být mužem už, ty vole. Já jsem chtěl být ženou s penisem, ale ta hra mi to nedovolí. To je jenom cyberpunku, no. Shame. Tak já nebudu plešat tou ženou, ty vole, mě je fakt ošklivá. Já mám ten klíč, ale... Bože, já mám tak hrozně dobrý aim. Hele, rukavice, ty vole, mám rukavice, yes! Já se znova nespálím, až budete hlad buchtu z trouby, let's go! Na čem to vyšlo? Na telefony, hele. UNAJAJ! Zakvíš, dělej, Peťu. Je, on dělá zase to kouzla, ty vole. Kamehame, tady bude nějaký. Jak dělá kouzla, ty vole, prostě te. Dělej kouzla, dělej. Ty vole, ještě si přivolá monstrumy a copak? Lesky! Aha, on se ta elektrika jako, aha, jasně. Pek je elektrikář, ty. Zná se, je to technika, kurva. Ty krás.
Ty vole. Au, au. Bacha. Jako přiznám se, že tohle je můj druhý nejoblíbenější Elektro ze Spider-Mana, not gonna lie. To se nedá trefit tou snipou. Nestihli jsme to, co? Ne. Já už nemám armor, teď ho můžem dodělat. No, nice. Uf. Chci zvednout, no. Nice, máme ho. Cože? Nice. Sport, no, já si jako nejsem pořád jistý, jestli to AI je, vole, buď šílený pepegáč, anebo genius, já prostě nevím. Nebo automatika, jo. Šílený pepegáč, ale signbotem, bych to viděl asi. Tak ano. Má ta hra vůbec nějakou hudbu? Jo, a vždycky ta nejdramatičtější hudba začne hrát v tom lobby, vole, tam v tom jakoby, v tom městě. Tak to se mi platí, ty vole. Nejepičtější nakupování v mém životě, vole, taková hra nehraje ani na hajzlech v chodově, vole. No, nedělá to, kámo, teda v té téme umírám, ty zase umřel. Jo, a to jsem stál s dobednou. Oni jsou čarodějové, ne, kapitáni? Aha, zvedám. To je jiný Harry Potter, ale tady je ten sráč. On má plný hápka, já jsem mě asi prvěl, ne? Taky, tak to je blbý. Patriko, musíš se vrátit, Robem, musíš návrhnout. No já to jaký cípnu, já nemám moc jako kam se... No, tak to bude. Tak GG, no. We must go back to the monkey. Jako můžem si snížit ten world tier kdykoliv, že jo, ale to bychom přiznali pro hud, což se mi nechce, no. To radši přestanu hrát hru, než abych přiznal, že jsem moc špatný. Nebo to ještě můžeme svíst na to, že je to chyba tý hry, hele. Kopři už kalhoty, já nemůžu prostě, mi ta hra nechce dát kalhoty, chápeš? Ty kurde máš kalhoty. A ty prostě běhám se svým šlongem, tyho, pořád tady tam plátám po zemi. Moje anakonda chce uvězdí na chvíli, aspoň. Počkej, ty breacher jsou tankové, no. Fakt. Já to nemůžu čete, já prostě ty hledám kalhoty a nejsou. Jak se nevím spolu. Jak internet connection error, mě to vykoplo, vole. Za to ta hra nemůžeš. Ale to nám chtěl telegraf, že se to mám asi dneska vysrat, ty vole, to je fakt věc, jako. Internet connection error mám, taky už. A je to tady, jsme dohráli. Uvidíme se ve Stardew Valley, boys, čau.